čaute a vítam vás u ďalšieho videa, môjho prvého videa tu, kde rozprávam, takže áno, hráme Brawl Stars. Kvôli tomu, že Spike dostal veľký buff, takže čo? Jak to? Jak? Prvá hra. No tak tohle bude ťažké. Áno. Yes. Prvá hra a Victory Royale. No, Spikeovi. No takže dobré. Jo, come on. Ten Spike je mega, ale akože už mu dal na 60 trofejok, ale teď máme opening mega. OK, nic.
Dobre, dáme další hru. Takže teraz pôjdeme tryhardiť nášho oblíbenýho Edgara. Chlapci, Edgar, to je ten nejlepší brawler. Máme tady 3 Edgarov. No, tak ako so mňou troch, ok, chápeme. Počkaj, ja som si zabudol ho nastaviť. Hell. Ok, Edgarové, dáme na vás. Ok, takže jdeme na to. Edgarko, bum, šup. No, takže toto je ťažké. No, jdeme. Jeden Edgar, toho musíme zničiť. Ten Spike. Jo. Komu? Ten Edgar je tak ľahký. Come on. No tak tohle bude těžký. Jdeme dále. Ten. OK, za chvilku budeme končit, ještě dáme 2 rychlé hry. Dáme tady nějaký rychlý záběr. No a budete vidět jako tryhardím každou jednu hru. V rychleném záběru, takže to bude rychle. No a možno tady budou nějaké úmrtí, ale máme tady zase jedného Edgara, takže to hodíme eliminovat, nevím koľko jich tam bylo. Ještě na obrazovce budete vidět, koľko je tady Edgarov.
Tak to je koľko minus, tak 4 trfe. To není veľa. Tak, to není veľa. Dropík. Koníčky. Megaboxíček. Nějaký koníky. Máme megaboxíky, tady padají. Samý megaboxíky. 10 000 týchhle kreditů. Tady máme nový unboxing. Random Starter Pack Epic. Tady máme trofej. Týka fast 2 minuty. Do konce eventu, chlapci, toto všetko bude za chvilku asi plné. Takže ale teď budeme tryhardiť hnedka, kámo. Ale potom půjdu kita. Víš co, já to můžu rovno teď dost rychle líbnout. A půjdu tryhardiť kita. Budeme tryhardiť normálně kita, kámo. To bude mňam úplně lahodička. Ram, pam, pam. No, okej. Okay. Tak, letíme. Tady bacha. Ok, bežím. Teraz vám sem dám zrychlený záber. Ne, takhle já jsem se pomylil. Ale teraz jdeme na poku. Tam. Miro! Čo chceš, aby ti behla do pijaku? Teď jsem to stihnul úplně. Kámo. Teď jsem to stihnul. Teď tuhle hru prohrají. Tak se, kámo, zabil z tohohle. Adko, No tak toto bude horor. si v pohodě? Ne. Adako? Nič neviem, lebo Já som se počúvala prají teba, ty takže dementy. vôbec neviem, čo to V pohode si? No prestaň! Pomoc! Help me! Net. Kričím na něho prestaň. Nech mě, kámo. Jedno z vás. Tam. Hej. Ok, tak to byla nejrychlejší hra, jakou jsem hrál. Ok, máme tady dost dlouhý unboxing. Kdybyste chtěli, tak můžu tenhle celý unboxing dostat až na tuhle 450. To bude dost veľa levelů, ale já to zvládnu pro vás a můžeme si někdy udělat rychlý video, kde to unboxneme. No a teraz dáme rychlou jednu tuhle boxovou hru. A tohle. Ok, kit na to není nejlepší, takže vyberáme si Brawlera. No tak tohle bude dost dlouhý. Já si beru
Tak urobíme ten unboxing rovno teraz. Jdeme na to. Prvý Starboard. Epic. To je starou prostlý. Ježiš, daj preč tu. Takže toto bude z tohoto videa všetko a nazdar.